strašne veľa gólov, strašne veľa, bol taký frustrujúci zápas, práve sa bolo to hore dole. Môžeš hodnotiť nejaký zápas všeobecne? Tak bylo to nahoru dolů ten zápas a dvakrát jsme vedli o dva góly a potom jsme vždycky vrátili do zápasu a říkám, mohli jsme to trošku hrát líp to vedení, ale oni pak prostě na nás vždycky přitlačili a vždycky dali góly a vrátili se do toho zápasu, ale myslím, že bylo super, že jsme prostě u toho zůstali a v tom overtimeu v té kabině jsme si řekli, že prostě musíme tam nechat všechno na tom ledě a že tohle prostě je rozhodující, jeden z rozhodujících zápasů a jsme rádi, že to takhle dopadlo. No. Za tímhle zápasem bylo to momentum na jejich straně, teď se zdá, že jste ve výhodě před domácím prostředím. Myslíš, že jste na tom líp teďka? To je těžko hodnotit, kdo je na tom líp, ale určitě tohle bylo důležité vítězství a určitě teď máme domácí výhodu, domácího publika a my zase jako si musíme odpočinout a prostě vletět na ně hned tu první třetinu a prostě dát na ně ten tlak a aby jsme prostě zvítězili doma. No, je těžké být v takovém napětí celý zápas, protože každá přesilovka se to momentum přelívá na jednu nebo na druhou stranu, že se nedá vůbec polovit nebo udělat chyba nějaká. Tak opravdu je to finále a každý střídání je hrozně důležitý a každá chyba může rozhodnout a my se snažíme prostě o střídání ke střídání a nemyslet nějak dopředu a prostě každá situace může rozhodnout a my musíme být maximálně soustředění a vědět prostě, že každá ta situace může být hrozně důležitá a nic nepodcenit a prostě makat každý střední naplno. Cítíš, že jste se dostali z toho nejhoršího, že prohrávat jednoci v sérii už by asi bylo hodně vážný? Tak my jsme si říkali před zápasem, že prostě tohle je nejdůležitější zápas série a že prostě tam musíme nechat všechno na tom ledě prostě ať se stane cokoliv, tak pořád prostě hrát a hrát tu naši hru a myslím, že dneska jsme trošku hráli víc pukem a víc tu naši hru, co jsme byli zvyklí celou sezónu a jsme dali nějaký góly, ale bohužel jsme potom vždycky vrátili se do zápasu a to když budeme takhle vést, tak se nám to nesmí stávat. No. Vaše hra je hodně založená na pohybu, byly tři prodloužení ze 4 zápasů, jak se cítíš fyzicky? Tak je to náročný tady ty overtimey a určitě to není jednoduchý, ale vlastně odehráli jsme asi 5 třetin navíc, co se celkově týče, ale my prostě každý střídání se snažíme nechat všechno na tom ledě a určitě ty síly potom ubývají, ale myslím si, že teď máme pár dní zase volno, že se dáme dohromady a musíme zase na to vletět doma. No. Je dobře, že máte